A pokud bude, tak nějaký ty fight areny, protože jak jsem byl tam ty první. Někde tady jak byla. Tak ta byla dobrá, tak. To bych chtěl dál dělat, pokud se mi nějaká objeví další. Což nevím, ale doufám. A teďka musím co? Já myslím, že mám úkol, mluví ředitelka. Jo, to je promoci s portrétem, jo. S portrétem, ok. Musím nějak dostat dolů, protože když kliknu. Úplně se dolů nemůžu dostat, což je docela zajímavý, když já teďka... Můžu nebo ne? Zdá, jaké dlouho jsem tu nebyl, tak co je nového? PS Tonda, jo. Jsem si chtěl vzpomenout, ale díky, že jsi to napsal. Usnadnilo mi to ty vole myšlení. Je Tonda, nice. Ale rád tě tady vidím. Co je nového? Nevím. Akorát, co se týče tak jako IRL světě, tak si dělám říčák. A jinak nevím, no. Teďka hraju Hogwarts Legacy, jsem tak nějak v polovině, snad. Pokud ne, tak mě jebne. A... nevím. Snažím se to co nejrychleji dohrát, protože ta hra ne, že by byla nudná, ale úplně zábavná taky, no. A spíš mi říkejte, jak se máš, můžu to... Aha, já nemám anglickou klásnici, kam mě z toho jebne. Proč prostě u té hry si nemůžu nastavit ty český ty písmena? Tak. Nevím, jako u mě úplně nic nového není. Jo, ty vole. Jak mám za sebou ten obraz, tak ráně jsem si tak chtěl koupit nějaký ten. Jako jsem nemocný a doma, ale povedlo se mi něco skvělého. A co pak skvělého povídej, tak to mě zajímá. Nějaký plagát, to bych se mohl podívat teďka na streamu. To není špatný nápad se podívat na streamu, jestli náhodou znáš Brawl Stars. Znám Brawl Stars. Jsi vyhrál něco nebo? Plagáty, ty vole. Že aspoň trochu, jo. Plagáty. Napíšu herní plagát. No tak se mi povedlo dát tier max, co ti jebe, a kolik tam je tierů? Já jako reálně vím, že Brawl Stars existuje, hrál jsem to asi jednou. A jak si mě to nešlo, nebavilo, tak jsem to nechal být. Rovná se 1000 pohárků, co ti jebe? Jsou nějaký plagáty, jo, tohleto. Já jsem fakt přemýšlel, že bych si koupil místo toho obrazu, no, ty Zelda. 50 rank, ty koko, co ti jebe? Oho! Harley Quinn, nice. Není tady, počkej, domácnost plagáty, ok, na X-Zonu. A to bude drahý jak... ani ne. Jo, to jo. Jacob 51, ale to se zobrazuje jako max tier, ok, zajímavý. Harry Potter bude zrovna plagát. One Piece, tyjo, to je cool. Plagát na dveře, co ti jebe? Plagát na zeď. Brand, ty vole. Nemáš komp někde jinde? Otázka, jak jste byl naposled minule, ale... Jako jo. Co se týče, měl jsem komp, jak je tady ta zeď. Tady ta. Tady ta. Tady to. Tak... To jsem měl jako pozadí a teďka jsem si to akorát jenom dal komp semka, že jsem měl stůl tady takhle nějak. Tady jsem měl stůl a měl jsem za sebou pozadí. Akorát právě jak jsem si pořídil VR a hrál jsem Half-Life Alyx. Hrál jsem
Arizona Sunshine a mám ještě v plánu hrát Metro Awakening, co bude teďka na VR, myslím, že 7. vyjde, tak to bych si koupil. Tak když jsem to hrál, tak jsem chtěl, aby jsem šel vidět na kameře, tak jsem se prostě jenom přesunul. Hezky, děkuji. Počkej, bude ti to Berserk? Ježíš, to je 2.16, fuj, tady byl, tak to ať jde někam. Ale můžu ukázat něco nového, co jsem si reálně udělal, nebo takhle, co jsem si koupil. Došlo mi to dneska a tyhle, kdy jsem to objednal? V sobotu i neděli? Kolem neděli. A kámo mé mi došly doktegy, což prostě psí známka, jak měli kámo vojáci to ve Vietnamu. A reálně je to po piči, že jsem se tam prostě nechal dát prostě reálně vlastní datum a nevím, jestli ho půjde vidět. Ale prostě dal jsem tam zmít 3 vlastní datum a kámo streamer. Jo, vím, je to nice, co na nich je. Po piči je, že prostě fakt jsem se tam mohl dát jakýkoliv text a prostě mám 2, kde mám prostě svoje jméno, datum narození, povolání, syn. Jsem si dal na jednu a na druhé, že jsem zmít 3 a streamer mám povolání. Což jako ty vole jsem docela chcípal. A jako je to po piči, mě to baví. No baví, tvé, líbí se mi to. Protože já jsem se vždycky říkal ty vole, že jednou bych si to chtěl koupit a najednou se mě to napadlo. Tak jsem šel prostě na Google a nějaká pobočka v Praze. Tak to je good, jak swing, ty vole. A on je dobrý, že oni tam psali, že se to drží jako podle těch amerických jak prostě ražení, takže tam měli to, že tam měli jenom omezený jako prostě písmena, normální abecedy, bez háčku, bez ničeho a omezený nějaký prostě jako číslice a nějaký znaky. Že to jako bylo podle fakt jako jak to měli v Americe. Takže to bylo Harry Potter hustý jak svým. Já nevím psát. Berserk. Mají Berserka, ty že by si koupil Berserka. Oni mají tady ten ale 216, to je úplně hnusný. Tak nevím, ty vole, to asi budu hledat teda off stream, ale kašlu na to. Ale jako ty vole na X-Zone má docela dobrý. A Fonečko hraješ, nebo jsi ho hrál, anebo vůbec? Ty jo. No teďka, tam vyšla ta OG season. Máš plánu Fonečko? Jako chtěl bych. Protože reálně vyšel chapter 2 season 2 znova, OG nějak. Takže já bych si to chtěl zahrát. Jako samozřejmě skiny, všechno tam je jako pomalu jiný, ale co se týče ta mapa, všechno tam je jak za starý ty vole. Chapter 2, no, season 2, kámo. To fakt, jo, to je kniha. Tak to bych si chtěl reálně zahrát. Já, jako bych si musel stáhnout ten Fortnite, jako já ho mám na ploše, ale musím dostáhnout ještě asi jako 80 GB. Takže, pokud na to nezapomenu, tak to udělám dneska přes noc, no. A možná zítra, nevím, uvidím. Ale chtěl bych si to 100% zahrát. Ale, nevím, ty plagáty nechám asi na jindy. Ale za měsíc bude chapter 6 sezóna 1, už se těším. Chapter 6? Co? Jsem docela zaspal, kolik ona je chapter 6, ok. Já měl 48 GB, měl bývá 80. Ale ty kokos chapter 6. Dobře, tak. To jsem trochu zaspal, no, nebudu lhát. O to, jak toto. Kolikátá to je chapter. Já jsem to nějak... Já nevím. Hrál chapter 2, teď nevím do kolikátý, asi celou season a pak chapter 3, season 1, 2 jsem to nechal bejt. Jo, myslím. I witnessed Professor Black learn of your arrival, and I'll confess that I wondered about you. Počkej, neřekne mi náhodou další zkoušku. It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Jako do ředitel nový. Nebo do ředitel. Do ředitel nebude. How will I gain access to the headmaster's office? Jo, ředitel pracovny.
Perhaps Professor Fig. Ok, jdem se vloupat. Ty, ale je tady vohýnek. No tak počkej, jaký to je? Jdu si číst Jo, čistit zuby, a číst, sorry. Zuby, tak zatím ahoj, jak budeš ještě dlouho streamat. Hele, teďka jsem začal, takže já to vidím, tak minimálně 2 hodiny budu streamovat. Kde to je? To je tady? Tady ten, to není tady ten vohýnek. Já to možná až tady ten. Takže jako já mám v plánu právě tady to dohrát co nejdřív, no, protože jak vychází to Metro Awakening 7. tak bych to chtěl nějak do toho dohrát. A takže jako docela, nevím, no. Včera jsem streamoval 3, tak dneska, nevím, no. Buď stejně, nebo možná o kousek díl. Když jako měl bych se učit do školy, ale to asi nevíde. Jo, super, tak to asi ještě přijdu, ok. Oi, can you help me? Ty bych řekl oj. Byli bučer. Jo, já jdu za tím Figem, aby jsem... Promluvil si s profesorem Figem v jeho kabinetu. Ok. Jo, ty tady není, tak tady počkáme. Now here, Professor Fig. Když jak já moc dobrý nejsem ve FNU, ale můžeme někdy zahrát, jako nemusíme, ale bylo by to fajn. To bylo by... Že? Ale byla by to čest. Ok, tak dobře. Čest, jo, když myslíš. Tak můžem. Professor Fitzgerald seemed very concerned. Bude ti čest. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Když myslíš čest, tak jo, no. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more. Dej mi za 50 minut, až jsem tu. Ok. Dobře, takže přesně za 50 minut tě budu čekat. Půl minutu, o vteřinu díl. Ne. It's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. Mnoho liční lektvar, like děbedi. Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Co ti je, Now, kámo? time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Týpek, kámo, má prostě... Dobrá láhev, tyjo. Prostě mnoho liční lektvar, kámo, na toho na ředitele. Počkej, budu mít brnění, nebo... Ne, asi on mě přemění oblek, ne. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring to je your divný. robes. Že když se kouká na ty Harry Potter filmy, tak tam ty hlas se nezměnil. Who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Promluvil si s Madame Kogavou. O Skropovi, dobře. Professor, a moment of your time, please. Professor, Ne, ty... I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular
potion and well, I did? I did, yes. Well, spit it out sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Opravdu já rozhodnu o tom, co je nejlepší. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather... When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Teď nevím, na koho mluvil, okay, kámo, co ti je, prostě Has anyone ředitel má seen my vředy. ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. I thought I heard the headmaster approaching. Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor! Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago. Muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those concoctions you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On your way, Mr. Weasley. What? Okay. Well, there's one for my diary. Se mi líbí, jak můžu prostě pomalu s každým pokecat. You call that a shine on those boots? Do better. Ty kokot. Professor Black, how are you? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you, Jo, I am dat quite een slapper. healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Okay. Stand proud, pure blood. Something is very wrong with Professor Black. Dittany and Professor, a word? Co? Professor Black? Jo. Again, it is not too late to reconsider your Fan frpál, decision ty vole, regarding Quidditch. povolíme ho. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Jen to by nebylo dobré. Good Okay. idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Co ti jebe? What did Ty you do vole, to deserve já mu úplně I skurvím, haven't kámo. time for any of Všechno it tady. at the moment. None. None at all. Prostě tady za ředitele naseru každého učitele. Ach jo. Oh no, it's the headmaster and he's coming this way. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible. I mean, I've seen them about. I mean, yes, sir.
Speaking of invisible, where's my blasted house elf? Co? Something seems a little off with the headmaster. Jak není něco v pořádku? Co mele? Já jsem úplně v pohodě. Greetings! I mean, out of my way, children. Professor, a word, please. Výzlivo. Jo. Hello, Professor Black. Není to zástupkyně Professor náhodou. Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. A ani mi nechybí. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Well, Ne, Good. já to přeskočil, Good. mám sakra. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Hi. Good day. Jsi zpátky, nebo co? a wonderful job. To nebylo 50 minut. Leeway for Professor Fig? I shall never Jo, ty vole. What the I want fuck? to give Professor Fig Jak some to jsme breathing room. o 50 minutách. As hard a worker as any Nazdar, himself. tady je skřítek. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Cože? Považuje se mě zpochybňovat. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. No já to teď budu asi jen chvilku, Master to je does jen naskok, remember jo, it. takhle. Ok. Že snad ho pán nezapomněl, souvisí to se zdatností, má to co dočinění s nadvládou mé rodiny, má to něco dočinění s čistotou krve. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is Máš Discord always skupinu? pure. Mám. Je pod streamem. Obviously. Je tam co Of týče na course, YouTube as a je Master tam knows, i na in Instagram. French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now, off with you. What the fuck? The polyjuice potion's wearing off. Ahem! Attention, Hovno. students! I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the stunning banners of Slytherin. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Co ti jebe? Ok. Na Discordu jsem blobík, lol. Byl jsem malej. Nevím, jak se to mění jako tu na Twitchi, zapomněl jsem heslo GG. Jebe ti. Ale ono to není těžký, když stačí do nastavení reálně. Proč krkával? Ale že reálně stačí to jít do nastavení a tam myslím, že to je někde na tom, na Discord, jo, na Discordu. Co se týče na Twitchi taky, i když tvé na Twitchi nevím, jestli to dá měnit. To ty vole, jestli nejsem, co je? To si nejsem jistý. It's wearing off.
se Fig was právě right. nejsem jistý, I no. can't believe it worked. A na Discordu to není složitý. Now to speak the password to the gargoyle. Musíš znát svoje heslo. No to jo, no, ale tak to můžeš restartnout, nebo já nevím. Já to mám propojený, co se týče ten svůj Discord jako s mobilem, takže když jsem právě chtěl něco restartnout, tak to nebylo úplně extra těžký. No heslo teda prostě dát znova. Když jsem to měl spárovaný jako na své číslo, takže mě přišel kód normálně. Nevím, no záleží. Ok. No já nevím, ono, pokud si to spáruješ jako nějak s mobilem, tak mě vždycky přišel jako kód, nebo na e-mail, já už nevím, na e-mail podle mě i může. Že děláš jako nějak reset hesla. Já nevím, přesně. Nevím. Tak to zkus jako někde vygooglit, já většinou, když jsem u něčeho zapomněl heslo, tak jsem prostě vygooglil, jak si můžu změnit. Něco takového. Pičo, kde to až je? To jsou jako ty zázrační schody, nebo co? To je takový divný. Takhle nevypadaly. To jak je vysoko ještě? Hej. Pič, co to je za brnění? To je za brnění. Trolí brnění. Toto neobvyklé brnění bylo vyrobeno pro trola, je s podivem, že se vůbec dochovalo. Protože trolové zbroji běžně nenosí a pochopitelně by měli tendenci je ve zmatku nebo v steku rozbít. Jako jo, no. Kde je truhla? Bude pod zámkem? Není. Jo, to ještě víš? The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. Toujours pure. No tak. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Oh. Hezká to pracovna. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? That must be the pedestal. Huh? Kam je to vcuclo? Ty vole. Professor Fitzgerald? Toasty. Can you hear me? I am here. In this place, you may call me. Já jsem Nina. kreslenej. You shall be witness to a fable. Pay attention. Bajky. Things are not always as they seem. Ty vole, You kámo, must to je move cool. swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. In this place, as in life, death takes many To vypadá jak to, forms. The Walking Dead, ta hra Avoid taková each of kreslená. them at all costs. Budeme fightit?
Že budem fadit, prosím. Jo, nebo ne? No, já jsem sem vyhnul. To je pičovina. Ty vole. I should have run when I could. I'd be free by now. Nevím, co dělám špatně, ale nemůžu se do žádné položky na tom Discord psát. Jak to? A jako vidíš tam právě ty položky? Nemáš na to právě, měl bys dostat. Protože ty se máš jako ověřit, že nejsi jako nějaký prostě spam bot, něco takového. A potom právě bys mohl. Ani na historii. Pak to je divný, tak to nevím. No, protože ty by ses měl jako ověřit, že na něco klikneš a pak budeš jako ověřit. Ještě jednou plus neslyšel jsem. No, že ty se dostaneš na ten Discord a musíš tam kliknout na něco, jakože se ověříš, že budeš ověřený. A pak dostaneš právě roli, že jsi ověřený a můžeš psát, že si tam já nevím, teďka ukazují se ti vlevo, prostě nevím, komunita chat, nevím, jak tady mám VIP chat, nápady na hry, YouTube, stream a takový. Jako ty chaty nebo ne? Ty kolonky. Je ukazuje, a nemůžeš do toho psát, jo. Teďka máš tu roli, no, ověřený, ale divný, že ti to jí nedalo. Automaticky. To jsem myslel, nemůžu psát, no teďka už bys mohl, protože to máš jako daný, ten. Tu roli ověřený, ale tyhle divný je, že ti to automaticky nedalo, tak to je na hovno. Nevím proč. To je teď divný. Děkuji, už můžu, no, já jsem mě právě nastavil ručně a mělo by to jít automaticky. Ty vole. Jestli zase nechci, ty bude nějak opravovat do toho. Takový hovno. Tak to nevím jak pomoci, no to... A nevím. Čo, já nenávidím prostě, já ten Discord kámo extra novládám, takže to je dobrý hovno, kde byl. A nevím, no, buď zkusím jít do nějakého, protože on to má dělat bot. Tohle myslím bot, já nevím, to jsem se zase podívat. Protože já fakt tomu Twitchi, Discordu nerozumím, že tam jsou různý, já nevím, prostě. Jaký ještě nastavení, kámo, na tom Discordu, na tom serveru, kámo, to je pičovina, vole. No vůbec jsem to nechtěl dělat. Proto jsem rád, že mi to udělal ten. Mobsman, jsem byl strašně rád. Že to zkoušel dělat a udělal mi jako fakt jako většinu na tom Discordu, ale... Já taky nerozumím, no, jako chápu, no právě, a problém je, že to že prostě fakt jako, nevím, no. Je to no, nechci se mi to učit, protože fakt tam kámáš, tam můžeš mít takových botů na písničky, boty prostě na všechno. Pak ještě právě jsem chtěl, aby, když začnu streamovat, takže se tam ukáže, což myslím, že, nevím jestli funguje, to myslím, že jo. Že když dám stream, takže to tam bude na stream, to se tam ukazuje každý den. To funguje právě, jo. To funguje. To tady funguje, že prostě dnes 18 prostě stream, ale třeba YouTube. To prostě ty vole nefunguje, to jako fungovaly, myslím, že asi tady ten jeden fungoval. Je to samo dalo, ale už po druhý prostě, To prostě ty videa taky, no, to je taky na hovno.
Že prostě najednou, jako prostě se dalo jenom tohle, zkoušel jsem to nějak nastavit a dalo se jenom tady to, kámo, taky nevím. Jak to prostě tomu funguje, jsem zkoušel různý boty takový na to, ale... nevím vůbec. Piči, ne. Já chci fightit, já nechci tam projít potichu, to je úplně nuda. Nevím no, takže fakt taky zase ten Discord, jako jsem byl rád, že tak nějak fungoval, nechal jsem to bejt, ale jestli tam to nefunguje, tak to je na ono. This is my chance. Come and leave. Nevím, pokud se na to někdy vzpomenu, tak to udělám, no. No mé boty nic takového neumí. I need to time this just right. Moje boty. Co je tyč? What the fuck? Teďka by mě zajímalo jako jenom... No. Tak jak mám projít? Jaký smysl boty? Ne, sorry, to byl jen vtip, jo, v pohodě. Však chill. They're gone. For now. I need to get out of here. Tak zvuně humor. I need to time this just right. Já mě vlastně viděl včera při streamu a mě už ty vole, mě fakt přijde, že už mě jebe, kámo, když tady nikdo není a podívám se sám pro sebe, tak já se směju každý píčovině a pak se přidívám jako úplně, nevím, magor. Nevím, jako fakt, takhle, já jsem včera, ne, kdy to bylo, včera, předevčírem jsem zjistil, že mám nastreamováno 2,5k hodin, z toho asi 1800, no na 1800, asi 1080, jako bylo nakoukaných od lidí. Což je jako docela v poho a že už jako streamu 3 roky a když se pak podívám jako kam jsem se jako dejme tomu pohnul, což jako neříkám, že jsem se jako nepohnul, jo. Co se týče pohnul jsem se o dost. Tak ty vole no. No tak to mě poseru, no. A jako jsem dohrál za tu dobu 149 her, tak taky už to jako ty vole něco je, no. Nevím. A jako když se člověk nad tím zamyslí, tak nevím, no. Kdybych to dal třeba ten čas do něčeho jiného, tak víš jak. Otázka, jak by to bylo, no, potom to je jedno. Ale baví mě to, nebudu říkat, že ne. Mě potom baví. To je slušný. Jako myslíš těch 149 her, že jako odehraných? A jako jich mám v plánu ještě odehrát ještě víc, no, takže... Ty já myslím, že tady budu fightit, ne? Že tady budu ty vole... blížit tak idioty, mě to nebaví tohle. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ty jebena. A já musím končit family link, ne prostě ne. Nepovolí jak 30 minut, cože? To je dobrý hovno, tak nevadí no. Tak čau, ale díky, že se stavil. Jakože může být na internetu jenom 30 minut? No, ty piču. Tak to bych nesnes reálně. Dobrý hovno podle mě. Můžu běžet? Nemůžu běžet. Kdyby si chtěl hrát FR nebo napiš na Discord a káka. No je jenom na Twitchi, co? What the fuck, jakože... Co a proč? To nechápu. Takže na Twitchi můžeš koukat jenom půl hodiny, jo? Co ti jebe? Nějak no limit. What the fuck, tak... A jako, ale proč? To nechápu, jakýho důvodu? No prostě z jakého důvodu to máš? To mi... Skoro na všem ostatní bylo takhle. Jakože to máš na více věcích, jako třeba na YouTube a takový. Že máš nějaký, že můžeš to používat jenom nějakou dobu. Tak to je dobrý hovno. Nefunguje to a blbne to a nejde to změnit, jo, takhle. What? Taky jeblí. No, to tě litu. Jo, tak ahojky, jo, čau. A díky, že se stavil, jsme mohli pokecat, jsem rád. Dobrý, tohle projdu už v pohodě.
A dáme smrtka. Já chci fightit, mě nebaví tohle. Nothing this way, but more danger. There must be a way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that No, to way. mě poseru, vole. That doorway looks like the only safe way forward. Tam nemůžu. A tak kam mám jít? Jo, jsem kavol. Není zač, aspoň si nepřipadá tak sám, když jsem doma sám, nebo jo, takhle si nepřipadáš, ok. Tak to. Já nevím, tak to ne. Ale otázka právě nefunguje, já nevím, jak fungují ty... Zaresek, čau. Že právě mě napadlo, že bys to mohl nějak změnit, ale otázka jak, že jestli to máš na mobil, nebo na nějakou, jako dejme tomu, na nějaký zařízení, anebo na nějaký jako účet, něco takového. A tak, co tady mám dělat? Now's my chance. Fakt. To je trouba. That's the way forward. To je plášť? Záhadný plášť, kámo, jestli to bude plášť neviditelnosti. Can this be? Reálně? Fakt, že to je on. I think I'm invisible. Nice, ty kokos plášť prostě neviditelnosti. A tím pádem můžeme mezi nima projít. No, úplně v pohodě. I can get closer to them. Takhle uteču z smrti, tyjo. Pro boha, úplně jednoduchý, ne? This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Jsou ty vole, to jsou záhadná hůlka, kámo, to je bezová hůlka, ne? Relikvie smrti, co ti jebe? Hovno. A to ještě dostanu ten šutrák? I've never felt such power. Jebeti. Jo, já mám vybraný, ok, ty. Jo, já mám, chápu. Neměl jsem tu anglickou klásnici. Bombarde. Shit. Kámo, já prostě mám reálně bezovou hůlku, kámo, jebeti. Descendo. Defendo. Depulso. Bombarda. Jaký je tam nějaký delay, ale ty vole. Škoda, že... Nevím, avokado, dobrá. Depulso. Descendo. Bombarda. Depulso. Descendo. Co ti jebe jak modlít, ty vole? Bombarda. Defendo. Protego. Stupefy. Bombarda. Stupefy. Depulso. Bombarda. Stupefy. Stupefy. Defendo. Descendo. Depulso. Bombarda.
Jakoby odlítnout, kámo, co to je. Tak je to super, ale jak jsem trošku, jak nejsem zvyklý, co je za kouzla, tak jsem takový zmatený. A už můžu jít tohle, nice. Zdárek, nebo nazdárek. Ale obr. To je zlobr. Defender. Bombarder. Descender. Defender. Bombarder. Depulsor. Descender. Bombarder. Potato. Stupefy. Defender. Já vůbec nepoužívám tady to, kámo, proč, ale... Stupefy. Bombarder. Defender. Stupefy. Depulsor. Descender. Bombarder. Defender. Bombarder. Potato. Stupefy. Depulsor. Stupefy. Bombarder. Defender. Descender. Bombarder. Defender. Bombarder. Defender. Tak pojď, že můžu zabít tu smrt. Škoda, nemůžu. Bombarder. Potato. Stupefy. Bombarder. Defender. Depulsor. Defender. Descender. Bombarder. Píči. Já jsem mohl vyhnout reálně. Tá, vykryj. Defender. Potato. Stupefy. No ještě utrákem. Bombarder. Defender. Píč. Defender. Potato. Stupefy. Bombarder. Stupefy. Depulsor. Descender. Bombarder. Defender. Stupefy. Descender. Depulsor. Bombarder. A fajtit nebo jít tam? Fajtit asi. Vrkně tam neví, jak je tam ta šipka. Já chci fajtit dál, to mě bavilo. Ne, jako chtěl by to své kouzla, no, nebudu lhát. Jaká bude celý kámen nesmrtelnosti, nebo nevím, jak se jmenuje. Stone. Je obyčejný This kámen. must be for me. To je ono, takže 3 kámo, prostě relikvie smrti, vole, co ti jebe. To určitě se s ním setkám. Co tady tím budu dělat, to umřu, jako se proberu zas, nebo co? Čo, ta bílá mě zabije. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seemed. I can't believe she's... Oh, poor Neve. Neve! Why? May her memory be a treasure to us forever. Huh.
You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Myslanka. Ty pičo, ale docela jsem unavený, no, jako nebudu lhát. Počkej, to vypadá, jako kdyby to byla další zkouška, protože na konci první a druhé zkoušky myslím, že bylo tohle. Co ti jebe, tak je to zkouška tohle nebo no? Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Huh? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Co ti jebe? O. Vracím na komnaty, takže to byla zkouška teda. A nevím, jestli to bylo něco někdy řečeno. No, jsem neposlouchal. A tím pádem přijde tvoje další, ne? Jo. Is it true? Has someone completed the first 3 Jo, tak to fakt byla zkouška. It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although, I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers.
It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Další o to je. Jo, ale já jsem nevím, jak sviň, já nevím, no. Ty vole, no. Teď jsem ráně pokračovat dál. Reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. To je sračka. Já mám 24 level, ty vole. Takový hovno. Já to zkusím do té hrobky, jestli tam třeba taky nebylo nějaký fighty, mohly by být. Já nevím, kámo, já jsem ráně unavený a nechce se mi ty vole ani moc mluvit už. Nevím, co je to délo, ty za tu hoďku jenom. Tak se ukáž, co to je. No, tady jsem byl, ne? No byl. Ty kámo. Jak je jednoduše vytvořil oči a spát, ty kokot. Musel to ser. Hele. Ty vole. Tak já fajtím ještě tamty a pak asi nevím, půjdu fakt ráně spát. Expelliarmus! Defendo! Confringo! Potato! Descendo! Expelliarmus! Let it go! No. Off on another adventure, are we? Descendo! Expelliarmus! Defendo! Confringo! Admirable Stupid! flank. Confringo! Confringo! Expelliarmus! What's that? Defendo! Revelio! Notice you ain't wearing that goblin helmet, Expelliarmus. soul.
Confringo, Defender, Descendo. Revelio. Descendo. Expelliarmus. What have you done? Confringo. Defender. Your poaching days are over. Descendo. Expelliarmus. Confringo. Confringo! Protego. Stop Stupefy. Defender. Nowhere to... Reducto! Protego! Confringo. Expelliarmus. Descendo. Ne, Revelio. jo, tamhle to. Jo, tady to jsem mohl ještě udělat. Tak jdem ještě tamto. To je jenom buď nějaký enemák, nějaký zvíře, nebo já nevím. Nějaký kouzelník, snad nějaký kouzelník, protože ty vole, předtím to byl nějaká ta žába, ty vole. Super, no. You can feed a beast, or it can feed you. I prefer the latter. Oh, I'm going to enjoy this. Levioso! Confringo. Co? Levioso! Descendo. Accio. Incendio. Bombarda. What gave you the right to free that dragon from Protego. Horntail? Confringo. Reducto! Accio. Glacius. Incendio. Bombarda. Expelliarmus. Protego. Stupefy. Glacius. Bombarda. Confringo. Defendo. Expelliarmus. Incendio. Accio. Glacius. Descendo. Confringo. Levioso! Levioso! Accio. Svině kde? Pič. Kde je? Dobrá kovadlina, ty vole. Kam reálně zmizla? Knew I'd find you. Nevím, vole. Levioso! Aha. Mind you, sir. Levioso! Would you like me to put Incendio. you... Glacius.